Dobrý den, milí přátelé, já vás vítám ve svém novém televizním studiu. Teda ono tak úplně nové ještě není, nové teprve bude. Protože jak už to u nás bývá, co si člověk neudělá sám, to nemá. A proto jsem se rozhodla, že si toto studio vybuduju sama. No ne úplně sama. Hledala jsem, hodně dlouho jsem hledala, až jsem našla spřízněnou firmu Wildstone, která mi toto studio pomůže vybudovat. A já jsem si pozvala zástupce firmy Wildstone, Tomáše, my už jsme se potykali. Ahoj, Gábino. Ahoj. Prosím tě, Tomáši, řekni mi, z čeho my vlastně budeme stavět. Máme tady sádrokartonovou konstrukci, která je připravená, no a potřebujeme tady udělat nějakou pěknou chýši kamennou. Ano, kamennou. Takže jaký kámen použijeme? Máme lehčený kamenný obklad. Aha, lehčený, jak je lehčený? Je lehčený z expandované břidlice. Břidlice je přepálená, díky tomu je velmi lehká. Aha. A ten kámen je relativně velmi lehký, to znamená řádově o 50% lehčí než klasický lomový kámen. Může se aplikovat v interiéru, v exteriéru, mrazovzdorný. I do panelákového bytu je vhodný? Úplně klidně. Typu je řádově 60, takže dovnitř, ven, dokonce na zateplovací systémy je možný ho nalepit. 60 typů. No. 60 typů. A kolik třeba druhů kamenů máte? To je prostě nespočítatelné. Je to nespočítatelné. A vy si na ně děláte formy? Máme formy, které si sami připravujeme. Uh-huh. Máme originál kámen, který si vlastně připravíme si formu. Uh-huh. Do té formy nalejeme tu hmotu z expandované břidlice. Když se to vyndá, vypadá to k nerozeznání od originálu. Výsledek je dokonalý. Paráda. Tome, jak začneme teda? Co si mám nachystat? No, máme to tady docela hezký, si myslím, ale měli bychom zjistit, kolik toho kamene budeme potřebovat. Ano. Takže asi si to změříme? Takže nejdřív měříme. Měříme, jednoznačně. Takže popadne metr a změříme plochu. Teda nejdřív asi délku. Metry čtvereční si změříme teda. Tak počkat, délku s normální metry. Aha, takhle. Takže to máme nějakých 280. Perfektní, zapisujeme si. Ano, pak. Zkusíme výšku. Úplně nahoru, jo? Takhle. Úplně nahoru, to zvládneš, já ti věřím. Já vím, jsem holka šikovná. Pojď mi. Tak, to máme 200... 200, jsi to přesně? 262. Děkuju. Tak. Takhle projedeme celý objekt a změříme si, kolik je to metrů čtverečních. Co ty okna tady teda? Ty okna budou nejhezčí, když tam dáme nějaký rohový prvky. Dobře, bez toho ale to není ono. Ty jsi říkal, že si máme změřit metry čtvereční a ještě jednu dálku. A to jsou metry běžný. Tak. To jsou ty rohové prvky. Je Aha. to kámen, který je vlastně vyřízlý do 90 stupňů. Nasadí se na ten roh a vypadá to perfektně masivně jako pěkná kamenná zeď. Mm-hmm. Měří se to na metry běžné. To znamená od zhodu dole. Takže to máme 1,10 m. 1,10 m krát 4. Počkej, tady je Gábino, další. Přeruším tě na spodky, již ne, prosím tě. Fakt? Pouze takhle. Tady Aha. budeme mít něco jiného, krycí desky tady položíme hezky. Neřek, to je důležité vědět. Tady budou krycí desky. Takže krát 4. Nás zajímá tohle z toho. Počítáme, máme to spočítané. Máme to spočítané úplně sichle. Tomáši, ty mi chceš říct, že na sádrokartonu takhle hladkém, vlastně papírovém téměř, jako drží ten náš kámen? To úplně ne. Mm-hmm. Nepopírám, že je potřeba si podklad pěkně připravit. V tomhle případě použijeme nějakou penetraci a následně perlinku. Jo. Druhá věc je, že kámen sám o sobě je lehčený, jak jsem řekl, takže vidíš, že ta zadní strana je perfektně rovná, mm-hmm. ale zároveň je hezky hrubá. To lepidlo tam drží skvěle. Není tam žádná struska, není tam žádný práh. Ten kámen se podmaže lepidlem a drží perfektně. Jasně. Nicméně poprosil bych tě o aplikaci penetrace, takže radši protože rukavice. To je práce, kterou ty určitě zvládneš. Ano. To znamená, namočím si pěkně tady váleček. Váleček. Tak. Pár tahů. Tak. Mám přitlačit? Asi přitlačím, možná i namočit trošku víc. Ještě víc. Ty jsi mi to připravil, takhle já jsem si říkala, jasný, aby to nekapalo, jako, ale jasný, ono jasný. Se s tím člověk nemá mazat, teda já mazat se má zeď, tak, že? Takže takhle, tak, jo. To víš, jo. A nevadí, že to tady kape, nemám se nevadí, to počírat, nevadí, jako? Nevadí. Ne, s penetrací nepřehnat, nicméně poctivě. Jo, tak. Myslíš, že to je poctivě? Myslíš, že bych tě mu poslal tenhle kousíček ještě? Jasně, tak. Máme to. Aha. Je to perfektní. Tak, ještě tadyhle nám chybí, tadyhle a tady. Takže na penetraci musíme nanést takto ještě pancéřovou perlinku. Stačí. Perfektní, stačí. Perfektní, Gabino, to se ti povedlo. Ta stěna je docela nevadí, že to je trošičku jako... Ne, to lepidlo to vezme potom ten, v naprostém klidu. My si teď připravíme lepidlo a tu perlinku musíme natáhnout. Jdem na to. Až nám penetrace dokonale zaschne, naneseme lepidlo. To má konzistenci, jak já hospodyňka spíše říkám, ani ne palačinkovou, ani ne lívancovou, prostě něco mezi tím. Takže bychom to měli rovnoměrně naníst, asi tímhle způsobem.
Tak, ještě poupravím tadyhle. A tohleto lepidlo by mělo zasychat zhruba 12 hodin. A co všechno budeme potřebovat? Takže určitě lepící maltu, spárovací hmotu, pytel na tu spárovací hmotu. To všechno budeme míchat samozřejmě k belíku. Máme tady potom stěrku, míchadlo, sednickou lžíci, roušku, samozřejmě rukavice, abychom si to naměřili tak metr. A když si budeme brousit kámen, tak si nezapomeneme vzít brýle a sluchátka na uši. No a lepit samozřejmě budeme kámen. Tome, prosím tě, jaké kameny rozlišujeme? Rozdělíme to jenom na dvě části, a to znamená plošní prvky a rohové prvky. Tohle použijeme na rozích, je to hezký 90-stupňový roh, nepřeberné množství plošních kamenů, rohových prvků. Líp to říct nemůžeme, gábena je dokonalá. Obkládat začínáme vždy od rohu. Naměřili jsme si délku rohu, někdo pomocí hlaťky nebo pomocí šňůrky pro vásku, to je jedno. A vybíráme si různé kameny, ty rohové vlastně podle vlastní fantazie. Můžeme si vybírat z několika kartonů kvůli barevnosti. Tome, pomůžeš mi nějak, doplníš mě? No, já bych snad řekl jenom, že někdy se hodí, čím méně nad tím budeme přemýšlet, tím je to lepší. Naprosto nahodile, hlídejme si, jak nemáme stejný kameny vedle sebe, to krajně nepravděpodobný, ale přece jenom mohlo by se to stát. Ten roh má vždycky delší, kratší stranu, můžeme ho otáčet. Takže vždycky na střídačku třeba delší a kratší, aby to jakoby do sebe takhle nějak, jo? Je to tak? Perfektní. Dodržujeme nějakou spáru, řádově kolem centimetru až 2 cm. My budeme tu zeď dělat opravdu takovou hezky starou, proto tady máme i ty cihlový rohový pásky. V tu chvíli si myslím, že to bude opravdu retro, tak jak má být. Takže jakmile máme poskládaný roh, tak začneme plošnými obklady. Jako staří kameníci si to skládáme tak, jak se nám to líbí, jak nám to přijde. Samozřejmě dohlížíme na tu barevnost, dodržujeme vlastně zase kratší a delší kámen, aby ty vlastně spáry byly pevnější, že jo? Takže Vinko, naprosto nahodile, vůbec se s tím nemazli, prostě jo, takhle, připrav si tu zeď. Takhle, jenom bych tě takhle, požádal, ano. Mohla by si tady ten otočit. Říkej, tenhle, aha, ono to bylo na rubě. Takhle to malinko hezčí, si myslím. Malinko, jo. Takže takhle a dál prostě pokračujeme. Máme tady malinký, máme tady velký, pěkný placáky, nezdá se mi, otočím ho, třeba to bude takhle lepší. Mm-hmm. Při tom samotném obkládání budeme trošku už pečlivější, tohle je takový první nástřel, jak to na tu zeď budeme dávat. Jasný. Jo? Já ti přeju hodně úspěchu. Takže jako sádlo na chleba, celoplošně pěkně dáme v 3 mm asi, že jo, rozetřeme lepidlo. To je asi moc. To je dobře, já by. Jo, dobře. Radši víc než míň, jo. To víš, jo. Ono se to vlastně když tak vyleze a pak se to otře, že jo. Přesně. Takže tak. Takhle můžeme. Hezky nebo přitlačit, kružím pojivem, jak se ti to líbí. Takhle se mi to líbí a přitlačím. Perfektní, perfektní. Ta to, co vylezlo, buď necháme, anebo to zase utřeme. Můžeš to tam nechat, rozetřít. Tohle typu kamene, nebo to už špatný, klidně takhle, takhle začistit. Takhle začistíme. Hele, OK, dobrý. Jo. Tak co dál? Co dál? No půl metru mám tady rohu, tak jsem si říkala, jak to bude vypadat plošněji, že si to doplním teda ty plošné obklady. Přidej mi tam malinko, prosím. Ještě tě. Trošku? Malinko, malinko. Přeci jenom. Tak. To by byl bídný chleba se sádlem pro chlapa, že jo? Tak, to by byl hladový až hrůza. Tak, takže takhle. Tak. No, tam s ním. Hezky přitlačit. Možná víc ho uklidně. Možná bych člověče použila to kladívko. To kladívko. Přeci jenom jsem ženská, která nemá tolik síly. Takhle. Takže když člověk nemá sílu, tak může tím kladívkem to dotěkat. Můžeš si tam přiťuknout. V podstatě, když nějaký budeme vejš, tak to půjde samo. Takže teď asi třeba tenhle, že jo? Ten by byl moc pěkný. Tak jo. Tyjo, Tome, to tu ale fakt takhle bude, jako s tím už se nehne. Já s tím počítám. Jako jo. To bude nejhezčí studio ve střední Evropě. No to doufám. Takže zase 3 mm zhruba, je to tak? Tak. Cokoliv navíc nám vyleze okolo. To utřem, anebo zakryjeme potom spárovačkou. Radši víc než mý. Takže zase takhle, můžu si to opřít takhle o spodě. Jasný, to malinko. Myslíš, že jo? Podblíž ke mně asi. Ukaž takhle. Tak, jsme tam hezky. Jo? Takhle, a co ta špára tady? Tu spáru vyplníme, to je naprosto přirozená. OK. Takže tlačím. Tak, co to jde? Pojď, pomož mi, hele. Tak. Jo, je tam. Jo, drží. Perfektní, je tam. A můžeme jít dál? Můžeme dál třeba takhle, že jo? Jo. Nebo spíš nějaký malý ještě, že jo? Klidně. Že jsem všude tady do toho prcka, jo. Klidně. Co? Mm-hmm. Jo, to je takový, taková jednohubka. To je moc asi, viď. Tak. Fajn.
Takhle můžu, že? Mhm. Necháme si tu spát zhruba stejně velkou ze spoda i ze zhora. Je to tak. Perfektní. Tak. Jo? Tak. Jasně, dobře. Dobrý. A můžeme pokračovat takhle. Měříme to dál. Tak. Nešetřit to. A tak, jak jsem řekla na začátku, budeme potřebovat spárovací pytel, který si podle velikosti spár, které nám tady vznikly, vlastně tady nastřihneme, radši míň. Dobrý. A zvětšovat, že jo, Tome? Perfektní. Tak. Mhm. Naplníme spárovací hmotu a začneme pomalu vyplňovat spáry. Nic na tom není. Takže naplníme si pytel tou spárovací hmotou, která je konzistence podobné, jako jsme měli už. Toho konzistenci lepidla, viď Tome? Tak. A tíha toho pytle tak přiměřeně, tak že jo? Tak rozuměl, abys to unesla, budeš to držet ty. Já, že jo, tak hele, radši méně než víc. Jo. Já si to radši vyzkouším takhle. Ohrej si to nahoru, tak. Takhle, asi ještě bych to mohla založit, ne. Takhle, když nemusíš, jak chceš. Já to nechám takhle. Tak, a teď už jenom tlačím. Krouživým pohybem tady. Budu takhle. Já se to radši vyzkouším. Tak. Pojď ještě, výborně. Jo. Takže takhle, jo. Tak. A teď pomalinku do spáry vlastně vyplňujeme. Hele, já si začnu klidně. Kvůli kameře si začnu druhý strany. Tak. Trošku to tam, možná víc, možná míň. Je to podle vkusu, jak se to komu líbí. Možná bych trošku tady přidal. Tady víc asi. Aha. Točíme. Nad kamenem. Perfektní. Jo, tady víc zase jasně. Někdo má rád tu spáru úplně naplněnou, klidně až na vrch toho kamene. Někdo to radši utopí. Dá se to tam potom však projet, Tome, jako že by si třeba pak to samozřejmě špachlí uhladíme, nebo něčím takovým uhladit, jo, jde to. Tak. Takže takhle. Tak, teď jsi se rozjela. Že jo, teď jsem to teď právě dostala do ruky. Teď je to ono. Teď jsem to pochopila. Perfektní. To je úplně jako když zdobím dort. No, prakticky. Tak jo, dám druhou řadu. Klidně šoupni to tam. Tak. Máš takový náměstíčko. No právě, to si tady jako takhle jako vyplním, takhle jako pojedu takhle nahoru. No skvěle. Zase takhle dolů. Ale mimořádný talent na spárování. Ale já jsem talent na všecko. Fantasticky. Hlavně já všecko dělám strašně ráda, víš, jako všecko si říkám, že to je zábava. Já myslím, že si potom může možná přidat spárovačku už, ne? Nebo se to líp. Líp asi tlačit, viď? Tak jo. Až nám spárovací hmota zavadne, lehce zatuhne, tak si vezmu spárovačku a podle svého si to zarovnám tak, jak se mi to líbí. Tome, ty si říkal, že vlastně kámen se dá čistit od téhletý právě hmoty. Ta spárovačka je speciálně nastavená na to, že ten kámen nezašpiní. Nesmíme to takhle česat ve chvíli, kdy ještě není pořádně uzrála, ale když bude pěkně uzrála, tak se to vlastně jenom pomete a kámen vůbec není špinavý. Jasně. Je speciálně proto připravená. Když chce někdo použít prsty, tak může prstama. Tak v podstatě, jestli má rád svoje otisky na kameni a ve spáře, tak takhle jeden otisk. Tak. No teda Gábino, tobě to ale roste, ti řeknu, to je kámen za kamenem, skoro hotová kamenáze. Dělá mi to radost, mám z toho radost, ale prosím tě, vybrala jsem si tenhle ten kámen, ale koukala jsem, že se mi tady nevejde, jo. Ten kámen se mi tady barevně líbí, ale prostě nevejde. Co si trváš na něm? Trvám na něm. Chceš ho tam prostě? Chci ho tam. Musíme to tam teda dát, no to se nedá nic dělat. Přilož ho tam, prosím tě. Jako, a naznačíme si, jak nám asi přečinila, takže tuškou řádově takhle, počítáme s nějakou spárou, jasně, to samý dole. Mm-hmm. A jdeme řezat, nedá se nic dělat. Já budu řezat? Ty budeš řezat. Čím budu řezat? Budeš řezat flexou, všechno je nachystaný, těšíme se na to. Přátelé, 10 prstů mám, doufám, že mi zůstanou. Zůstanou tam. Tak doufám, že jste mě teď poznali, to jsem stále já. Vezmeme brusku, tak jak jsme si vyznačili. Přátelé, před pár týdny jsem tady lepila tenhle ten roh těma dle rukama a podívejte, máme tady krásné studio. Se mnou je tady samozřejmě zase Tomáš Jirák z firmy Whitestone. Ahoj, ahoj, Tome. Ahoj. Tak co tomu říkáš, jak se nám to povedlo? Já nemůžu říct, že jsem překvapený, protože to znám, ale je to nádherný. Máš to tady krásný. Děkuju. Bude z tebe prostě vrchní filmová hvězda, já jsem o tom přesvědčený. To je úžasný. Prostě tady nechybí vůbec nic a i ty kytičky k tomu a takový. Máš to moc hezký. Děkuju moc. Tome, prosím tě, jak to teda teď máme udržovat? Kromě toho, že tady budeme zakrývat třeba nějaké nedostatky kytičkama a tak dál, ale oni samozřejmě žádný nedostatky doufám, že nebudou, ale kdyby náhodou, co třeba jak to otírat, oprašovat a dále. Gabino, je to kámen, takže
že je to v podstatě bezúdržbová záležitost. Mm-hmm. Nicméně hospodinky samozřejmě jsou pečlivý. Ano. A když jsme teda v interiéru, tak jediný, co ti můžu doporučit, je teda luxování. Mm-hmm. Jestli jako budeš mít pocit, že se ti někde usazuje práh, tak nemusíš dělat nic jiného. Mm-hmm. Když se budeme bavit o exteriéru, eventuálně nějaký koupelně, kuchyni, kde je ten kámen vystavený nějaký vlhkosti, dešti a podobně, můžu doporučit hydrofobní nástřik. Jmenuje se Stonesil Aqua. Mm-hmm. Nanese se na ten kámen, nějak to nesmrdí, normálně štětkou se to natře. Vodu to odpuzuje dokonale. Mm-hmm. Když na to chrstneš kýbl, tak ona utíká do kuliček, je to stejný, jako když vedeš autem z myčky. A nebo v podstatě jo. To taková impregnace na boty, jo? Dá se to tak říct, není to ale žádný lák, není mm-hmm. to věc, která by na tom dělala nějaký film, barevně to ten kámen nezmění, za půl hodiny ani nebudeš vědět, že jsi to tam dala, ale funguje to výborně. Ano. Jo. Kdybychom třeba tady něco slavili a polili ten kámen červeným vínem, to červený víno z toho půjde taky setřít něčím? Pokud tam bude ten Stonesil, tak samozřejmě je to v pohodě. Když tam nebude, tak budeš mít hezký kámen s červeným vínem a budeš doufat, že to časem zmizí, ale jako další výhoda asi tohohle výrobku v podstatě je i to, že je to prostě šutr, je to příroda, k tomu patří spousta věcí a ve finále, i když se ušpiní, i když chytí nějakou patinu, když to bude venku a může se tam chytit nějaký mech, tak je to vlastně hezký. Tak jako je to příroda a patří to k tomu. Skvěle. Tome, já ti moc děkuji. Děkuji i vaší společnosti Wildstone za to, že nám takhle krásně pomohli vybavit studio. A ještě jsem vlastně chtěla říct, že už jsme tady začali pár dílů různých pořadů natáčet a naši hosté se tady v tomhle tom prostředí strašně hezky cítili. Takže musím říct, že i nejenom já, ale i my hosté jsou tady velmi, velmi s tím spokojeni. Takže moc děkujeme. To jsem rád. Já děkuji tobě, Gábi, byla jsi bezvadná. Díky taky. Přeju hezkou kariéru v kamenictví, show businessu. Díky.